I gave you my heart. Čau lidi, vítám u videa a tady máme tady... Ne, pojď, už se natáčí Marisko, pojď! Nože, máme tady ve videí Marisku. Marisko, řekni čau! Čau! A řekni, jak se máš? Jak se máš? A řekni, dej na to like. Dej na to like. Jo, lidi, dejte lajku. Ale lidi, prý mám 8 odběrů, kdo líznu, to je jedno. Tak, jdeme Marisko koukat tohleta, no? To bude vtipné. Podívej. Jo, Marisko, jdeme natáčet? Jdeme zapnout? Dobrá. A nesmíš nasmát, já taky ne. A bude to srande. Je ticho. Ty moka, co to bylo? Are you gonna jump? Don't jump! Pussy. Он, блядь, это у меня в подъезде делает. Нет, ну нет, ты просто... To rupne, to rupne. What the fuck? Viděl jsi Marisko? Já? Už mám tak větší tričko. Já jsem rozbila můj klapsek, Marisko. To je jedno. Marisko, nic tě tebe neviděl. Marisko. Co to bylo? Pojď Marisko, otoč se. My to tě viděli. Hej Marisko, tady trošku? Počkej Marisko, nebo já hned nedám dolů. Já říkám takhle. Ty jo, viděl tě? Jo, viděl tě. Tak, no. Takže počkej Marisko na mě. Marisko! Co děláš? Marisko, jdeme na to. Marisko, nesměj. Je to bylo jako chyrafa. Kvážně, šáby existují. I should have been the Olympics with this guy. Oh my god. Found the enemy. Commencing attack. Say goodbye. Wow, the dude. On to je strana. Lidi! Tak nevím, co se stalo, ale podívám se na svý videí. No tak píš na další, já se. Jo. To zůstalo. Zrom to ní. Okay. Dobře, co to je? Já nechápu. Marisko, ty jsi... Pane bože, Marisko. Marisko, pojď koukat. Musí ten natáčení skončit. Ne. Marisko, nespadni, já ti tebe uvidím na kameru. No skoč. Aha, ty neskočí, ty troubo jeden. Já neumím. Já nesíčku. Tak jdeme na to. A toad and a mouse are friends at AutoZone. Ticho, what, dude? Look how cute he is. Nejde mi to. Jsi dobrý? Ha. Marisko, čte, já se neviděl úplně.
Nemáš kde se podívat? Já se půjdu. To je vajíčko. To je naše vajíčko, to je moje. Are you serious? Pane, co to tam bylo, by to nějak takhle. Pane, jo. Are you serious? Jak to zvracel? Pane, jo. Dobře, tady. Marisko, ty prostě nemá tam mozek. Tak vidíte lidi, tady má, tady práce tady s kulku. Vidíte tady na to, tady vidíte vlasy, jak je zvenutý, tak to jiný vypadá, co byl tam měl velký holé kůže, víš, jako, to je. Vypadá to jako měl, jenem. Pasa se. Nebyl to Mr. Bean? Mr. Bean? Jo, Mr. Hej lidi, chudák, ale to je tak dobrý. Ten audíčko je dobrý. Dobře. Ty kočky jsou ovládané. Vidíte lidi, ty kočky jsou chytrý než my. Kočky jsou profesor. No tak, tak si koukni na knížku, já budu koukat, jo. Oběž. Tak. Takže lidi. Okay. Oh, toho, to byl dobrá. Hej, no tak. Očiňi nemá vlasy, Kristina. Ty ani nemáš vlasy. Have you heard of this new mochi boba? It comes with mochi balls and you stick it into this creamy foam. It's super chewy and it's one of the most. Wow. A už tam dostal do dimenze tohle podobu. Jak to proběhlo? It's super chewy and it's one of the most. Oh, ty cute! To nepravě, jako to vypadá mývo. To 3, 2, 1. Go! Hey!
Lidi, šikám, co to holky dělají? Co to bylo, lidi, co to? Co to kůňa bylo? Děláš si stranu, co to dělá holka? Viděl jsi, jak tam stál? Proč jsi tam stál? Holby, já nemám lidi, kalhoty asi nedávám, počkejte. Tady posunu to, koukejte, já si opět koukám holky. Tak mám. Vidíš, vidíš se, budu tam stát jako takhle. A pak spadne. Chudák jako chudák. Ty bogu nejleze, tady budu sedět, prostě plát, plát, plát. Dobře lidi, mám ve škole kámoše, ale nikoho nemám. A lidi, já jsem nikdy nedostal domácí zvíře. Říkám, neumím ustarat zvíře. Nedostal jsem domácí zvíře. Moje bratr má na sval je na něj 7 let. Nemyslím lidi, je to on, moje bratr je 7 let, on je na něj 14. Já jsem na to 11, já mám 11 rok. No a nasval moje bratr, nasval jsem měl 7 let a nasval dostane hada, dvě hady, oranžové hody, ukážu vám. To pane božejší bude nasval tma. Vidíte, moje... Au, já jsem si... Vidíte, a to je hodinej had. Já nemůžu učit kamera. Vidíte, tady je hodný had a ani... No vidíte to prostě. Abych to je onový had, ale... Já domácí zvíře nedostanu. Ty, ale... Co to je, já ani nedostanu... To je no. Nedostanu ani domácí zvíře. Nikdy. Takže já se budu povídat a bude konec. Takže lidi, to mohlo stačit. To mohlo stačit. Tohle bylo, než to ještě budu natáčet, tak vidíte tam na svou ukazování za hodinu. Tak.